Takže já vás zdravím, vítejte u našeho dalšího dílu na hru Watch Dogs. Naposledy jsme skončili tady v tom Carsonu rozmáceným, co jsme zneškodnili defaulta. A teď půjdeme dál a jelikož tady máme, zjistili jsme, kde je teda pravděpodobně, nebo asi 100% já si nejsem úplně jistý, jak bych to řekl, kde je vězněná Nikki, ale jelikož tady máme hnedkom poblíž věž CTOS, tak se do ní asi půjdeme mrknout a zneškodnit jí. Tady to píchnu někam sem. A myslím si, že to bude tady nahoře po schodech. A ještě, že jsme minule udělali nějaké dovednosti nebo něco takového, že jsme vlastně zneškodnili toho defaulta. Máme 6 dovedností. To je výborný. Expert na pistole. Pistole opravdu nepotřebujeme, to nepoužíváme, soustředění. Věc, na kterou strašně často zapomínám, což mě strašně štve. Ale co jiného s tím dělám, transformátory. Mrt. No, to nebylo špatný. Extra přidává další místo pro baterii. Hackování bankomatů. Dáme si třeba tohleto. A máme ještě jeden bodík, který můžeme narvat do toho míření, proč ne, když už to máme, tak. Když už ten bod je, no myslím si, že jsme s těma dovednostmi celkem dobře zakroutili. Mrkneme se do tapka a jestli jde něco vyrobit. Máme asi všechno. Mohli bychom potom nakoupit ještě takový ty věcičky navíc. Jo, no to je ještě někde vejš, jo, to si mi dělají srandu, no. A docela by mě zajímalo, jestli tady někde není ten bankomat, sakra, to bych se tam rád podíval. Aha, počkej. Nedávno hacknutým fixerem. A to bych mohl vylíst někam vejš, ale. A zkusit ho hacknout dřízka. To by měl být takový klasický normální hráč. Ale to asi nevyjde. Protože tady je strašně málo lidí a já se nemám kam schovat. Respektive nemám žádný. A zkusíme to. Nevím, co to mělo být. Tak asi nic, no. Jako. Bankomat, že by to bylo tamhle to na té mapě, co tam je? Taková ta značka. Jo. Tak co, kolik mě to dá? ¼ litru? No. A to mě nezajímá konverzace, já chci čistě peníze. To mě taky nezajímá. Ale spíš mě zajímá ta věž CTOS. Hodnota účtu, no, to teda nic moc, puso. Ale co, takovýhle snad to okrádat nebudem. Ale. Hele, tu bychom taky. To jenom poslouchá. No nic, tak nějak se mě nepodařilo najít tu věžku. Agenti Bloom jsou velmi schopní hackři, kteří se mohou odhalit vaše pokusy o těch telefonů.
operator. I got one for you, dispatch. Yeah, these hackers are getting... Hello? You've reached Bloom operator. You still there? No. Co, civilista, necivilista, chtěl mě nahlásit, tak co s tím? To je blbec. No nic, tak pokračujem dál. Radši. Tady ještě to auto, jo. Sorry, kámo. We won't stop until we find them all. That was Mayor Rushmore earlier. The mayor has granted law enforcement unprecedented access to CTOS databases to locate dead sick members, arrest them, and confiscate their equipment. No details on just what that CTOS information might entail. A budeme pokračovat teda za dalším úkolem. Naposledy jsme teda zjistili, kde by se měla nebo mohla spíš skrývat Nikki. Takže se tam asi bych řekl, že v brzký době vydáme. Pojď! Plesk. Krása, no. To bylo moc pěkné. No. Já budu muset řeknout dveře, protože jinak se nikam nedostanu. Kucí, ale tohle to by jako nešlo. Tamhle silnice. Musíte na nic asi nedostanu, co? Co kdybych si dostal tady na to a potom tam se skočil z toho? To zní... Neseskočil. I když ani nepotřebuju. Hehehe. Takže tady to se. Tady vlítne na silnici a už to valíme. A pojďte kucí, všem dám zelenou. Ať se máte tak jednou dobře. To jsem nechtěl. Já jsem chtěl tu tabuli přehodit, ale. Tak nic, no. Autíčko už to valí asi naplno, už z toho víc nevymáčkneme, což je docela škoda, mohlo to být, mohli jsme tam být o něco dřív, ale co, tak jako, tak se tam dostaneme, pár minut tam, spíš mě trošku štve, že jsme zabrali čas s tím čekáním, nebo hledáním té věže, které je CTOS, kterou jsme mohli hacknout, a vůbec nemám ponětí, kam se to teď valím, ale... Ale tady to autíčko už je strašně použitý a mrknem se teda... Tady na to. A asi jsem právě udělal osudovou chybu života, že jsem si vzal tohleto auto. No. Co už s tím budeme pokračovat prostě, no. Protože se mi už to nechce měnit auto kvůli takový ptákovině. Spíš než na ten poster a jej trošku, nechci si to odřít, jen co jsem to pořídil. Ono to stejně nechci. Stejně to není moje, jej. Posera, to je hrozný. Hlavně, že tam blokuje. Takovou dobu ještě k tomu. No, ukryt gangu nechcem. Naposledy, když jsme to dělali, to byl jeden z prvních dílů, tak nás tak strašně vyšvihali, že z toho mám trauma ještě teď. A pustíme se tamhle, on už to je kousek. Krása. No a ono to tady na ten Carson docela valí. Pojď! Ale byli jsme blízko pro to pitku, to se mi líbilo, co se líbilo. Malá sestřička. Kam to píchnem? Co sem někam? No. Jdeme spustit úkol. Tak asi půjdeme pro Segru. Snad. Doufám teda. Aby nám Damien už nedával žádný rozkazy. Damien doesn't know. Okay. Just move carefully. He'll have her guarded. I hope she's ready to move. No, teď jde o to, jestli jsem připravený já?
Now watch yourself in there. Says here the joint's hiring fixers for private security. They tend to shoot first and ask questions never. Yeah, I'll hack in under the radar. They'll never know I was there. Co tam je ta kamera? Možná nám... Pomohla nám. Krása, vem to. Tak dělej. Nikki, it's me. Aiden! Where are you? There's men everywhere. The guard here, he just... I don't know what happened. Listen, ale já vím. I'm getting you out. Stay on the phone, and I'm gonna walk you out. No, they'll find me. Nikki, there's a gun there. I want you to pick it up, just in case. Je to Američanka, prosím, je to ta ví, jak se zbraní zachází. A mít si, ne? I don't know guns. Krávo. Jesus. I shot him. We gotta move. Listen to my voice. I think I killed him. Nikki, listen to me. We're gonna move now. I'm gonna guide you every step. No, ty vole, Nikki, ty jsi s ním vůbec nesrala. He was still breathing. The guy I shot, I think he was still breathing. Should we maybe call 911? Teď kontě přesuneme sem. Move ahead. Jelej, pusinko. A tamhle kamera. Takhle pěkně. Okay, now. Go, go. What if I killed him? I think I killed that guy. I didn't mean to. It just went off. Who's there? Move it. Did you see his face? He couldn't believe I shot him. He brought me a blanket. Ta kamera, že by mě možná pomohla. We should go back. Vůbec netuším. Nikki, listen to my voice. Right now, we're gonna get you out. Yeah. No. Okay. Mám strach, protože vím, že to posiru. A to se mi zrovna dvakrát nechce. Jenže tady to nikde, to budu muset prostě projít ještě tamhle dozadu. Nic jiného s tím neudělám. Tadyhle. Asi nic, tamhle by mě mohl vidět, ale jistý si tím úplně nejsem. Tady je protektor, to nepotřebuju. Tam tě rozhodně přesunout nechci. Až tenhle ten zase půjde do hajzdu, tak ji přesunu sem. To zní jako plán, jenom že tady je druhej tenhle ten blbec. Jsem možná snad ani neměl dělat. Tady to jde někde, nejde, tak asi nevybuchnem to tam. Prdele. Ty vole, tady je na... Jsou tak na hovnu kamery? Go, go. Stay low. Okay, move. No. Go, quickly.
Tve, kam se mám dostat? Snad tadyhle nahoru, ne někam. Okay, now. Okay, ready. Go, go. Táhni sem, krávo. Go, go. Stay low. Just make a run for that car. Get in and drive. Don't look back. No, hurá. Jeď, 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 jeď. All right. You're in the clear. But we need to get you and Jax out of town. Jackson's okay? Oh god. Tak, ty teď boukneš. We're dead. He said he'd kill me. Where's Jax? I need to see him now. He's safe. With Yolanda. You're going there now. I'll meet you. Get Jax, stay low, and no phones. Don't even let him use his tablet until this is over. Whatever this is, Aiden, please. Please let it go. Hear me. Let it go. No way you're gonna get through that. No, trošku levej. Asi bych řekl, že všichni pobijem. Tak, teď jsem se už trefil. Si půjdem pro tyhle ty saláty. Ne. Keep searching. We had him. Tam je hovno vidět. Blbejček zakempenej. Tady je to to samý. Check carefully and stay alert. This one's smart. Ty vole. Kudy se tam dostat? Protože nejším, uteču. Shit, he's gone. Aha. Beru zpátky. Pohoda. No jo. Hmm.
Pohoda. Útěk úspěšnej. Sorry. You think Nikki's safe? You think this is over? It's over for Nikki, but not for you. Not to spoil the plans, but company's on the way. Chicago police just got a big tip on the vigilante. This all a game to you, Damien? Oh, sure. It's just a game. I'm in it for the yucks. You've disappointed me, Aiden. We were partners. You blame me for what? Ambition? I blame you for your greed. I need to go. Your hypocrisy is stifling. Drive safe, partner. The cops are hungry to catch you. Máš moc keců, takhle ti to povím. A teďkon je mě úplně jasný, že během chvilky zas někdo zavolá, takže chvilku počkáme. I'm coming to pick you guys up. Get your stuff together. And try to pack light, only bring what you need. Okay, we'll be ready when you get there. Pohoda. A teď ještě zavolá někdo, co? Nevzavolá? Já doufám, že ne. Že by mě naštval. Dobře, takže takhle to snad ukončíme a nikdo nebude už volat, protože zase tam ten čas strašně rychle utek, pobyli jsme, máme Nikki, pohoda, happy end, prozatím aspoň, Damien je trošku na straně, ale co z toho, jaký jsme mu Nikki vyfoukli pod oči, před nosem, že jo. Ale já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, nezapomeňte ho ohodnotit, nezapomeňte taky čekat naše webovky www.jaknahry.cz anebo můžete sledovat naše facebookové stránky či YouTube channel, tam se dozvědět nějaké informace navíc, anebo zkouknout naše novější či starší videjka. No a já se vás těším v příštím díle, takže mějte se.